Teplické Wolframovy sady zdobí nová plastika. Jejím autorem je teplický rodák Jindřich Zeithaml. Dílo nazvané Krajina zátiší má být nejen novou dominantou parku, ale také součástí dlouhodobé snahy města dostávat kvalitní umění přímo do veřejného prostoru. Město Teplice vlastně na můj popud každý rok vyčleňuje 2 miliony korun na umění ve veřejném prostoru. Na počátku stála myšlenka, zkrátka aby lázeňští hosté a obyvatelé Teplic nemuseli chodit jen dovnitř do galerií, ale aby zkrátka mohli to umění nasávat a čerpat, i když se jen procházejí například parkem. Plastika pracuje s jednoduchými geometrickými tvary. Její jednotlivé části odkazují také ke krajině a k tvorbě významného českého malíře Josefa Šímy. Ta plastika je nepochybně otevřeným dílem, takže je určená k tomu, aby si ji lidé interpretovali podle sebe. Každopádně Jindřich Zeithaml se ve svém díle hodně věnuje, pracuje se základními geometrickými tvary, ať už je to kruh, koule, čtverec, kvádr, které samozřejmě představují jednak běžné předměty nebo prvky krajiny kolem nás, ale zároveň jsou vlastně s podobněním nějakého přemýšlení, abstraktního přemýšlení. Sám autor chtěl především, aby dílo do svého okolí přirozeně zapadlo. Nemělo by to provokovat, jo? Jako, jak jsem řekl, žádný hulákání. Prostě harmonicky by to mělo splynout s okolím a estetickou výpovědí by to mělo nějak jako být přínosem. Podle vedení města ale nejde jen o jednu novou sochu. Teplice chtějí ve veřejném prostoru představovat díla významných autorů spojených s městem. Veřejný prostor mimo jiné dotváří kulturu toho daného města. Je to prostor, který vnímáme všichni společně, takže město kromě toho, že se dlouhodobě stará o kulturní památky a dominanty daného místa, tak jsem moc rád, že můžeme ten veřejný prostor čas od času o nějakou novou dominantu obohatit. Jsem moc ráda, že se nám tímto dílem podařilo navázat na to, že město Teplice prezentuje nebo dává prostor ve svém veřejném prostoru skutečně jako prvotřídním sochařům. A právě v tom má nové dílo své místo. Nejen jako ozdoba parku, ale jako další výrazný bod teplického veřejného prostoru. Já si právě myslím, že tím, že je tu tak krásný prostor na ty procházky a trávení volného času, tak takovéto venkovní umění umocňuje ten zážitek z těch vašich toulek městem a to je vlastně podstata toho, proč jsme to sem umístili.